gold hair, gold rings, gold leaves. Takže ahoj, já vás po několika týdnech vítám u nového vlogu. Dneska bych ráda vlog pojmenovala Dávám se život dohromady, protože mám i sama takový pocit, že tenhle ten víkend bych si chtěla dát spoustu věcí prostě do pořádku, protože kluci teďkon před 3 minutami odjeli, teď je 8:37 sobota a jeli na chalupu k pradědečkovi a prababičce a vrátí se zítra kolem oběda, takže mám prostor pro to něco udělat, nějakou práci, něco doma, něco pro sebe, odpočnout si večer a prostě dát se dohromady, dát si život dohromady a prostě se na to fakt těším. Takže jsem si řekla, že vezmu kameru po několika týdnech, co jsem neměla absolutně žádnou motivaci a absolutně jsem neměla co natáčet a říkala jsem si, že to pro vás zaznamenám. Tak snad máte radost a já teďkon to tady trošku pofackuju a udělám si kafe. Já i když neustále peru, neustále mám zaplou sušičku, neustále skládám a uklízím prádlo, tak pořád se tady to prádlo stejně někde válí a já už to přestávám chápat. A to mám jedno dítě. Jedno dítě a jsme doma 3 a já nedělám nic jiného, než že peru a skládám. No, takže tady zase sušák, plný prádla, tady nějaký další oblečení, tady nějaký další oblečení, takže to jdu uklidit a snad to aspoň chvíli vydrží. I když asi moc dlouho ne, protože mám zase zaplou pračku. Ale aspoň pro ten pocit to jdu teďkon nějak spacifikovat. Já jsem si říkala, že začnu pracovat kolem 9 a ještě mám 10 minut času plus minus, tak se tady mrknu Mikimu na skříň, protože už mě to fakt několik týdnů rozčiluje, jak můžete vidět, má tady prostě takhle tepláky jedny přes druhý, není to vůbec přehledný, takže se podívám, jestli mu třeba nějaký nejsou už malý, nebo jestli nějaký tam nejsou, co vůbec nepoužíváme, že bych to odnesla do klokánku, protože tam mám ještě nějaký hračky, který tam chci dneska hodit. Takže bych tam rovnou dala nějaký oblečení, co třeba vyřadím. A když nic nevyřadím, tak to budu muset nějak vymyslet, protože už prostě se to tady nevejde. Dřív, když prostě byl Miky ještě miminko, tak jsem se vešly bodíčka, tepláčky a takový ty malý hadříky, ale teď už, jak je velký, tak samozřejmě je toho víc a já mám oblečení jenom tady, takový to, co nosí na ven a co nosí na doma. Tady ještě pod postýlkou mám jeden čuplík, tam mám vlastně svetry, protože to už jsem neměla vůbec žádnou šanci, aby se mi to tady vešlo. A vedle má ještě v pracovně, v té velké skříni má bundy, ale jinak prostě máme všechno tady. Takže už se to sem skoro nevejde a těším se, až Miky bude mít svůj pokojček. Tak jsem mu to tady vytřídila, ukážu vám to, tady jsem mu dala tepláčky na doma, tady má legíny, tady má lacláče, tady má trička s dlouhým, ty akutně potřebujeme nový, takže tady má jenom 2 a nějaký ještě jsou ve špíně a na žehlení, tady jsou trička s krátkým, tady má pyžama a tady má punčocháče a druhý patro, tady má rifle, mikiny, tepláky a kalhoty na ven, když jdem třeba nakoupit, takový teplejší. Tady jenom svetr, vesta a tady
kalhoty, když je mokro, tady takový overall na ven. Mám z toho fakt skvělý pocit, protože mi to tady několik týdnů opravdu rozčilovalo. Sotva jsem zavřela šuplík. A takhle je to skvěle přehledné. Já jsem teď pracovala asi 3 hodiny, takže jsem teď nenatáčela, protože to nebylo nic zajímavého. A když už by to bylo něco zajímavého, tak stejně jsem neměla přístupný foťák, protože jsem na něj natáčela a fotila spolupráce a různý prostě věci na Instagram. Nemě určitě sledujte. Ale teď jsem se rozhodla, že si udělám smutíčko, tak jsem vám chtěla ukázat, jaký si budu dělat. Meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Mňam. Výborný. Možná si pamatujete, že jsem mám v předchozím vlogu ukazovala tyhle ty organizéry a bohužel jsem se ještě nedostala k tomu, abych úplně všechny použila. Takže jsem si řekla, že teďkon bych tomu věnovala zhruba půl hodinky a potom bych si začala editovat nějaké ty věci, které jsem vytvořila a něco bych si ještě chtěla naplánovat do diáře. Takže teďkon půjdeme nějaký ty krabičky, co tady mám umístit a snad všem najdu nějaký dobrý praktický místo. Tady v tom šuplíku mám různé těstoviny, rejži, granolu a tak dále, tak jsem si říkala, že bych na to použila, co MB, jdeš mi pomoct, že bych na to použila tyhle ty vysoké nádoby a že by to tady mohlo vypadat pak mnohem líp. Protože tenhle ten šuplík je pořád, i když ho srovnávám neustále, tak pořád vypadá, jak když to nemá žádný systém, tak snad už díky těm organizérům to bude trošku upravenější. Tak, šuplík dopadl takhle, dala jsem si sem takhle na granulu a na různý věci do jogurtu ty organizéry. Tady jsem vám chtěla ukázat, to nevím, jestli jsem vám ukazovala v nějakém vlogu, myslím si, že ne. Takhle jsem si udělala koření, kořenky jsem vám už ukazovala, ale asi ne naplněný, takže jsem to vyřešila takhle. Tady mám koření, který používám hodně často a tady mám nějaký ty pytlíčky, protože jsem nechtěla mít úplně 50 těch kořenek, protože samozřejmě tady mám koření, který používám častěji, tady, který až tak často nepoužívám, nebo už se mi tam nevešlo, takže to mám takhle, ale mám v tom přehled, takže to je super. A tady mám různé těstoviny do zásoby, mouky, to mi takhle vyhovuje. No ale co mi nevyhovuje, tahle z té police ve skřínce, protože tady dost často jsou rozházený termohrníčky, různý lahve a tak dále. A nemá to moc systém, tak jsem si říkala, že na to použiju nějakou takovouhle krabičku a trošku to prostě líp zorganizuju, aby to bylo přehlednější a pořád se to tady nerozhrabávalo. Tak a tady je výsledek, strašně se mi líbí tyhle ty krabičky. Růžový ty mám teda z HMK,
Tady jsem si dala proteiny, tady jsem si dala termohrničky, tady jsem si dala skleničky na různé pudinky, chia, různé směsi a tak dále, co dělám třeba Filipovi do práce nebo sobě Mikimu ke snění. Tady mám takový shakery a tady potom lahve třeba do kočárku a tak dále. Tady nahoře mám Miky mlíčko, kaše, tady jsem si dala kolagen, tady jsem měla místo a jiný místo jsem nenašla, takže tady. Tady mám další skleničky na různý jídla a tady mám maču a nahoře pak mám věci na pečení, takže paráda, hrozně se mi to líbí a doufám, že to takhle vydrží aspoň nějaký čas. Tak my jsme byli s mojí mamkou jenom na otočku na nákupech. Čau, bíbo! Čau! Koupila jsem ti hamání. Chtěla jsem vám ukázat, jaký jsem měla outfit na sobě, protože se mi dneska fakt líbil a říkala jsem se, jak se těším na jaro, až takovýhle věci budu moc nosit normálně. Protože jsem si vzala fakt jako lehký oblečení, věděla jsem, že půjdu nakupovat. No, měla jsem tyhle ty džíny ze Zary s vysokým pasem trošku do zvona. Potom tyhle ty boty na podpatku, ty jsou od značky Vagabond. Takovýhle tričko, to je značka Mango. A tohle to sáčko manžestrový z Lindexu. No a k tomu takhle kabelčičku, ta je Loro Oro. Dala jsem si k tomu takovej zlatej popruh, aby to bylo trošku takový zajímavější. No a něco málo jsem si pokoupila, jenom jídlo pro pejsky, večeři a jednu bundu. Takže jsme byli s mamkou, ještě s pejskama předtím na procházce, viď? A teď si půjde panička zacvičit. No jo. A vytáhnu tady bundu, co jsem si koupila. Tadá! Mně se strašně líbila. Já když jsem byla s Miky v tom nákupáku v herničce, když jsme šli do herničky, tak mě už se líbila ve výloze a dneska jsem si ji zkusila. A podle mě jako na jaro úplně nádherná a krásný kousek. Takhle vám ji ještě ukážu pořádně na sobě. Podle mě je to úplně můj styl a strašně se mi líbí. Je to značka Veromoda a k tomu džíny, pod to bílý tričko, bílý tenisky a můžu na jaře vyrazit. Fakt krásná a hodně pohodlná. Takže to je moje dnešní radost, můj dnešní úlovek a jdu cvičit. Dneska si se mnou zacvičíte full body training z mýho programu, protože mě dneska čeká a říkala jsem si, že vám ho ukážu, že vám třeba natočím nějaký cviky moje oblíbený, abyste si je mohli vyzkoušet, protože mě napadlo, že bych vám takhle ukázala takovej home workout, domácí cvičení, co třeba já běžně cvičím, protože já jsem docvičila můj program teďkon a vlastně od pondělí ho pojedu znova, takže se ke mně určitě můžete přidat, ale dneska si tam random nějaký trénink vyberu, protože prostě už to mám docvičený a chci si dneska dát nějaký full body workout, takže si ho společně ukážeme. Jinak já mám na sobě nový set, který se mi strašně líbil vždycky, když jsem ho viděla na Instagramu a je to teda značka Kinoko. Oni mají kamennou prodejnu na Letný, úplně nádhernou a sleduje na Instagramu a právě tenhle ten set se mi jako docela dlouho líbil, tak jsem si ho u nich vybrala a je teda naprosto nádherný a ten materiál je top, takže jsem si říkala, že až pojedu někdy na Letnou, takže si to musím stavit a vyzkoušet si ještě nějakou jinou barvu z toho materiálu, protože fakt je to hrozně příjemný.
No jo, ty abys tady nechyběla, víš? Ty krláč Miro jedna. Víš, paní trenérka, vždycky tady musí být, když panička jde cvičit, vždycky. No jo, nejlepší je, když já jdu cvičit, jak Embina se tady prostě vyvalí vedle na podložku s totálním nezájmem, že já se hýbu a ona se tady válí. No, válí. To mě teda motivuje. Ten program můžete mít v mobilu, v počítači, v tabletu, můžete si ho vytisknout, ale já ho nejradši takhle v počítači nebo na tabletu, protože to pro mě nejvíc praktický. A jdeme si tady najít nějaký workout. Dneska bych to viděla na tenhle. Celé tělo heat. Tak, mám to tady připravený. Rozklikne se mi to na YouTube, kde to video je vlastně skrytý pro běžného uživatele. Máte k tomu přístup jenom vy, který máte vlastně ten program, tak se tam prokliknete. No a ten trénink má 29 minut i s protažením, takže jdeme na to. Já tady mám večeři, co jsem si koupila. Je to z Uga a rašídová omáčka s kuřecím masem, s rejží a se zeleninou. A já jsem si Ugo fakt v poslední době strašně oblíbila. Nikdy jsem tam nějak extra nechodila, ale v poslední době to tam mám hrozně ráda. Takže jsem dneska zkusila tohle a jsem na to zvědavá. Tak já jsem teď vylezla z vany. Normálně už se odličuju ve vaně, ale dneska vám ukážu, jaký produkty používám. Protože teď už fakt několik měsíců používám jedny a ty stejné produkty, mám stejný postup a tak dále, tak jsem si řekla, že je možná na čas vám to ukázat. Jako první použiju takovouhle houbičku, mám několik, stačí je namočit, odlíčit si oči, potom je vyperu a odlíčí to řasenku úplně jako z toho nejhoršího. A je to super, protože nemusím používat zbytečně nějaký odličovací tamponky navíc. A já nosím jenom většinou řasenku, takže to fakt jde pěkně dolů. Potom tady mám dva produkty na čištění obličeje. Jeden od značky Apivita, druhý od značky Bajmuk. Skvělý produkty, značky. Dneska použiju asi tuhle stu od značky Bajmuk a měří si trošku namočím obličej, dám si lehce na ruku, teď mi to všechno spadne a vyčistím si obličej. Možná si budete říkat, že to, co teď vám ukážu, je kravina, ale to tak prostě dělám, tak vám to ukážu. Zavřu oči a zbytek toho produktu si použiju na to, že si sundám zbytek té řasenky, takže to vypadá následovně. A tyhle ty produkty mě neštípou v očích, takže já jsem na to zvyklá, že si takhle dočistím obočí a tu řasenku. Teď si teda splátím obličej.
No a z toho nejhorší mám vyčištěný obličej, teď si vezmu tonikum, tohle co mám od značky Apivita, dám na vatovej tamponek a dočistím pleť, aby mi tam nezůstaly fakt žádný nečistoty. Tak a normálně bych si teď dala sérum, krém pod oči, krém na pleť, ale to uděláme až za chvíli, protože teď si tady vyštrachám nějakou masku, když už mám dneska čas, a dám si tuhle tu plátínkovou od značky Hey Organic, co mám z Rossmana. A jsem zvědavá, je to sklidňující, relaxační maska, takže to se dneska hodí. Ježiš, to je příjemný. Oh. Teď by Miki určitě řekl, mami, ty jsi bubu. Jakože jsem bubák. Takže nechám to 10 minut. A pak doděláme zbytek. Ta maska je extrémně příjemná. A úplně cítím, jak se ta pleť maska. Ale chtěla jsem vám ukázat ještě jednu věc, kterou dneska musím udělat. Já jsem si asi před týdnem úplně ve zlosti opilovala nehty, protože já jsem měla gelový, asi víte. A už jsem na to fakt neměla, protože neměla jsem prostě čas skočit na nechty a už mě to nebavilo pořád ten čas hledat a pořád tam trávit volný čas, takže jsem si to opilovala a musím si to teď nalakovat. Dávám si ty nechty trošku dohromady, protože je mám fakt příšerným stavu, jak jsem měla dlouho ty gelový, ale jdem tomu dát nějakou barvu a upravit to, takže než se mi ta maska vpije, tak si udělám nechtíky, jen tak v rychlosti. Co na to použiju? Pilník na zarovnání, potom tady mám od značky Essie z DMK lak a tu vrchní vrstvu. Potom jsem si koupila na kůžičku takovejhle olejček a nejdřív to musím sundat, takže tak a dneska si dám takovouhle krásnou hnědou barvu. I look for a face that I can't seem to find. When I go to reach it, just leaves my mind. Waking with no. Mám hotový nechty, sundám masku. Strašně jsem si oblíbila tohle sérum, který jsem tenkrát objevila někde v Reels nebo na TikToku nebo někde na problematickou pleť. Koupila jsem ho Filipovi k Vánocům, vyzkoušela jsem ho a hned druhý den jsem si pro ní musela jít taky, protože fakt je skvělý. A hodně pomáhá na různý pupínky, na krupičku, co jsem měla na čele a tak dále. Takže tohle je fakt skvělá věc. Takže to používám. Ale střídám to ještě tady s retinolem od Purity Vision, to mám z DMK. A potom tady mám ještě sérum pro unavenou pleť od značky Apivita, takže to se snažím tak nějak prostě střídat podle toho, co zrovna moje pleť potřebuje. Dneska použiju to sérum na problematičtější pleť. Fakt skvělý. Můj nejvíc milovaný balzám pod oči. Z Líčírny. Fakt tohle je úžasný, úžasný, úžasný produkt. Mám už asi čtvrtý balení a miluju to. Takže to si nanesu pod oči. A já když si to nanesu, tak ještě ráno mám ty oči, to oční okolí krásně zhydratovaný a fakt to je boží. Poslední část je krém. Já mám tady od značky Apivita tenhle ten
krémík hydratační, takže si ho nanesu. A dávám si trošku větší vrstvu, protože teď je prostě zima a já jsem v zimě hrozná sušenka, takže si dávám takovou větší vrstvu, aby se mi ta pleť fakt jako promastila. A dám si to i na krk. Potom používám guašu a tím si vlastně namasíru obličej, začínám těmito tahy, takhle pod oči směrem nahoru. Většinou ten jeden tah dělám třeba 10x na tu jednu část obličeje. A já jsem si to tak oblíbila, že já bych bez toho neusla a ani bych se bez toho ráno neprobrala. Má to spoustu benefitů, ale co já pozoruju, tak takový jako mladistvější vzhled pleti. Ta pleť je taková šťavnatá a pružná. Samozřejmě je to super prevence proti vrázkám, zároveň je to úžasný na takový glow té pleti, protože se samozřejmě ta pleť prokrví a určitě je to skvělý, když se třeba ráno probudíte a jste oteklí. Potom pokračuju takhle na čelo a nad obočí a potom takhle jedu kolem oka. On je strašně jako hustý, se třeba namasírovat půlku obličeje a potom se podívat proti té druhé nenamasírovaný, protože fakt je vidět ten efekt, jak je ten obličej najednou takový vytažený. A fakt to funguje. Já ji používám každý den a miluji to. Další tah je takhle od pusy směrem k uchu a dolů na krk. Vždycky musíte mít tu pleť hodně jakoby vyživenou, hodně zhydratovanou. Já nesnáším na mý pleti oleje, protože pak se mi dělají takový podkožní pupínky, podkožní akné, ale nanesu si právě hodně hydratační krém, aby to hezky klouzalo po té pleti a je to skvělý. Poslední takový tah, co dělám většinou, je takhle dole. Zase směrem k uchu. Takže tak, obličej namasírovaný a jsem jako nová, tak se cítím vždycky potom úplně skvěle a hlavně teda ráno, když prostě jsem celá oteklá a probudím se, tak je to hrozně fajn. Beru ještě balzám na pusu a dám si takovou velkou vrstvu na noc, protože opět moje rty v zimě, to je příšerný. A pak mám takový produkt z lékárny, jmenuje se to Hemagel a slouží to k rychlejšímu hojení. A když vidím, že třeba mám po nějakém pupínku strup, tak si dám trošku na prst a dám si to na ten strup. On se mnohem rychleji zahojí, mnohem rychleji sloupne a prostě je to úplně skvělý. Používám to už asi 50 let a vždycky to mám tady jako takový poslední krok rutiny večerní. No a to je všechno. Ještě občas používám tenhle ten parfém, jak takovej hodně lehoučký, květinovej, ten je od Alverde Zémka a je to prostě hrozně příjemný, když se tím ještě večer navoním, ale nedělám to úplně vždycky, takže ještě tohle to a je to hotový.